Nemocnice Agel Nový Čín zajišťuje vysoce specializovanou péči o pacienty z širokého okolí Moravskoslezského, Olomouckého i Zlínského kraje, a to 24 hodin denně. Nemocnice a její chirurgické obory jsou úzce spjaty s komplexním onkologickým centrem a péčí o onkologické pacienty. Oddělení otorinolaryngologie a chirurgie hlavy a krku v Novém Číně se specializuje na péči o onkologicky nemocné. Máme dále více než 20-letou zkušenost s chirurgií štítné žlázy a příštítných tělísek či operačním řešením chrápání a spánkové apnoe. Pri podozrení na spánkovú apnoe alebo pri symptómoch, ako je chrápanie, je pacient diagnostikovaný poligrafickým vyšetrením. Je to vyšetrenie, ktoré prebieha za hospitalizácie na ORL oddelení. A pacient sa jednu noc vyspí tady u nás a poté je prepustený domov. Zajišťujeme prakticky veškeré operace nosu, uší, dutiny ústní, jazyka, hltanu a hrtanu, včetně hlasivek, a také zevní výkony na krku, kde to jsou operace uzlin, cyst, slinných žláz, anebo drenáž rozsáhlých a závažných abscesů, ať už zevního krku, anebo v prostoru kolem čelistí. Ročně provedeme přes 1000 výkonů v celkové anestezii. Velmi důležitá je také péče o děti. V dnešní době operujeme mandle jak klasickou metodou, tak také plazmou. Na oddělení ORL leží také děti. Jsou po operaci často nosních krčních mandlí nebo klasických operací uší. Naší výhodou je, že můžeme hospitalizovat rodinného příslušníka jako doprovod, ať je to babička, dědeček, maminka, buď to je zdáváme samostatně na dětský pokoj, a nebo na dvoulůžkový na standardní pokoj po rekonstrukci, který máme. Tím, jak jsou ty naše výkony na hlavě a krku, tak stopy po nich musí být co nejméně nápadné. Díky tomu je otorinolaryngologie také chirurgií plastickou a estetickou, zmíním například septorinoplastiky, což jsou plastické operace nosu, anebo otoplastiky, což jsou plastické výkony a korekce odstátých ušních boltců. Dále provádíme tzv. Lalokové plastiky, kdy zakrýváme defekty po nádorech obličeje, polikacích a dýchacích cest. Na oddělení samozřejmě leží i onkologičtí pacienti, kdy ošetřovatelská péče je náročnější, ale samozřejmě máme tady i neonkologické operace, například štítný žláz, kde většina jsou pacientky ženy, ale výjimečně i u mužů. Na každé naší ambulanci je k dispozici tzv. Videoendoskop, což je endoskopická metoda, která nám umožňuje odhalit nádorové onemocnění v již velmi časném stádiu. Z chirurgických metod používáme ty nejnovější techniky, které jsou k dispozici, ať už je to laser, plazma, anebo radiofrekvenční ablace. Při velmi rozsáhlých výkonech, kdy musíme například odstranit část jazyka, čelisti, hltan nebo hrtan, tak defekty po těchto nádorech musíme zakrýt tak, aby po operaci tyto dýchací a polikací cesty správně fungovaly. A to provádíme za přesunutí vzdáleného svalu spolu s cévou do těchto oblastí. Tyto výkony trvají nezřídka 4 a více hodin. Tato vysoce náročná a specializovaná péče není možná bez výborně fungujícího týmu, ať už lékařů, sester, ošetřovatelů nebo sanitářů. Z reakcí a poděkování lidí vím, že tento výborně fungující tým tady na oddělení máme. A mým každodenním přáním je to, aby odsud odcházel nejenom
vyléčený pacient, ale také spokojený a odpočatý člověk.